Vážení a milí spoluobčané, přeji vám krásný dobrý den. Lampa je v prdeli, nevadí. Já to nám dokupej. Ale pokud tento zázračný recept nemáte, dovolte mi, abych citoval jednoho ze svých oblíbených autorů. Tak to jděte do prdele. Marka Twaina. Já ti musím rozflákat držku, jo. Tak. A spoluobčan je nezaměstnaný. Můj názor je, že jsem aligátor. And taste, which looks like a bubble bum bum. Bubble bubble bum, bubble bum. Bubble bubble bum. And taste, the steak, the center of steak. Máme důvod k radosti. Na vaše zdraví a na vaši latrínu. Právě proto jsem ojebal systém. Milí důchodci, co kdyby si sednu ke krbu se skleničkou vína a podívám se do plamenu a řeknu vám, plameny mého krbu jsou tisíckrát zajímavější. Nikdy v životě jsem nebyl nervózní. The steak in the center of European bubble gum. Let my people live. Does not include. Stojí za starou belu. Piju slivovici. Kolik jich je? Ano, to je tak geologicky dohledná doba. A já stisknu to červené tlačítko. Kurva sakra do prkinka. Pitomos. No to ho ojebalo i dalších 561 jak programových, tak personálních kompromisů. Jděte se taky ještě vyšlechtit. Škoda, se nepodařilo. To nebudu komentovat. Mezinárodní terorismus. Já jsem smutný. Ti pitomí politici. Když na prezidenta vystřelí 7 byť softwarových kuliček, je zatkne nikoli ta ochranka, ale státní policie. A já nyní stisknu to červené stop tlačítko. Tak, dovolte, abych se postavil. Odjedu na Vysočinu mezi neandertálci.